dalšího výkladu, milí, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Už nebudete mít takovou potřebu. Ne s každýma lidma komunikovat. Dřív, jak jste dokázali, nebo měli jste potřebu kdysi komunikovat úplně s každým, tak najednou máte pocit, že jak se jakoby život, jak jdete v životě dál, jak jste došli nějakého hlubšího poznání, tak víte, že ne s každým o tomhle tom jakoby můžete mluvit, ale vy ani nemáte potřebu totiž o tom mluvit. Protože tohle je vaše. Dřív byste se dělali o nějaké poznání a říkali to jakoby dál nějakým lidem. Ale najednou už nemáte tu potřebu. Tomov a láska. To vás jakoby hodně na sobě jakoby hodně pracujete. Tak tohleto, tyhle ty dvě věci by vás jakoby získaly a díváte se na ně úplně jinak, než jste se na ně kdy dřív dívali. Má to úplně jiné rozměry, má to úplně jinou dynamiku pro vás. Ještě větší hloubku, ale trošku jinak v té hloubce, je to jiný. Chráníte se svůj domov. Vypouštíte do svého domova jen tak nikoho. Ani do svých energií, ani do svých vnitřních, do své vnitřní podstaty. Už si dobře rozmyslíte, koho si do života pustíte. Není to z vypočítavosti. Je to o tom hlubším pochopení. Lidi vás můžou brát jako, že jste se víc uzavřeli do sebe a že jste takový odtažitý, že jste takový více nedostupný. Méně nekomunikativní, že ztrácíte jakoby zájem o spoustu věcí, ale to není o tom, že byste ztráceli zájem o spoustu věcí. Vy už jenom nedáváte čas a energii tam, kde to pro vás nemá žádnou hodnotu. A to o těch hodnotách. Je to o těch hodnotách, o vašich hodnotách. Svýho domova, hodnota svých nejbližších. Na lásku a domov se prostě díváte najednou úplně jinak. Najednou tohleto ještě víc máte potřebu spojovat. Spojovat určitý věci. Nerozdělovat, ale spojovat. Vy už přesně víte, kam směřujete. Kam přesně chcete dojít. Možná ještě někdo z vás neví úplně, jak ještě jak nikam dojít úplně. Ale jste na dobré cestě. Pro ty, co jakoby láska má jakoby spoustu jakoby podob a masek. A to jsou přesně ty lidi, kteří ve svém životě jakoby nechcete. Neodsuzujete, ale ať si jdou svojí cestou a vy jdete dál se svojí cestou.
Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.